Ty pičo! Ty pičo! Dívej, tady jak to škublo s ním, vole. Tam jak nás to škubne, pičo, ještě níž, tak jsme v piči. Kurva, to budeš muset brát, Pepi, asi. Dobré. No, teď Parádička, najď si, ty vole, teď. ne, To nejde, to tě táhá, že? Tak to projeď. Jeď. Krása. Čo? Och. Díky. Och, Pepi. Tak to jsme asi v piči. Приятной печи. Ani dopředu, ani dozadu, že? No kluci, tak jsem to hrábnul, potřebuji stáhnout.